Dámy a pánové, vítejte na naší bilanční tiskové konferenci, kterou pořádáme, teď už se dá říct pravidelně, protože loni byla také, abychom veřejnosti takzvaně složili účty. Už 2 roky se společně s kolegy snažíme co nejrychleji rozpohybovat modernizaci naší armády, napravit některé věci, které bohužel v minulosti neběžely tak, jak by běžet měly, a musíme vlastně je řešit nyní my. Chtěla bych, aby naše země i nadále patřila mezi nejbezpečnější státy světa a aby i v krizi zvládla ochránit svoje občany. Uplynulé 2 roky od 18. prosince 2021 rozhodně nebyly ani pro vojáky, ani pro civilní zaměstnance rezortu Ministerstva obrany časem odpočinku a prázdnin. Jen díky jejich úsilí a díky podpoře vlády a veřejnosti vás dnes mohu seznámit s tím, čeho jsme dosáhli ve 2. roce na obraně. Bez rozpočtu není armáda. Pro rok 2023 jsme prosadili rozpočet Ministerstva obrany s výdaji ve výši 111,8 miliardy korun, což je 1,53 hrubého domácího produktu. Prosadili jsme nový zákon o financování obrany státu. Obranný rozpočet na rok 2024 byl prvně v novodobé historii sestavován v podmínkách zákonem garantované výše obranných výdajů. Plníme tím nejenom cíl programového prohlášení vlády vynakládat 2% HDP na obranu, ale samozřejmě vnímáme i s ohledem na ty bezpečnostní souvislosti a dění v Evropě, ale i ve světě, že to je opravdu nezbytná nutnost, ne za 5 minut 12, ale 5 minut po 12. Pro rok 2024 jsou obranné výdaje alokovány jak v kapitole Ministerstva obrany ve výši 151,2 miliardy, tak nově i v dalších kapitolách ve výši 8,6 miliardy. Celkově je to tedy necelých 160 miliard. Obrana naší země totiž není věcí pouze a jenom armády. Největší nárůst přes 33 miliard je samozřejmě v oblasti investic, protože tady doháníme ty dlouhé roky, kdy vlastně mnoho akvizičních projektů neprobíhalo. Konečně začínáme splácet obrovský dluh vůči naší obrany schopnosti a já bych chtěla i z tohoto místa poděkovat všem, co se na tom podíleli, podílejí a kteří nás v tomto našem konání podporují. Realistické plánování a snazší akvizice. Vláda rozhodla o zahájení historicky nejvýznamnějších modernizačních projektů pro vybudování těžké mechanizované brigády i přezbrojení nadzvukového letectva. Výdaje plánujeme s rezervou tak, aby strategické projekty nebyly ohroženy kurzovými riziky a inflací. To se v minulosti mimochodem nedělo. A pak jsme se divili na výboru pro obranu, já jako předsedkyně jsem se také divila v minulém volebním období, že některé zakázky narostly třeba až o 60%, protože nemysleli kolegové na kurzová rizika a nemysleli na inflaci. Pokud nespotřebujeme finanční prostředky na strategické projekty v roce 2024, převedou se na základě zákona o financování obrany na tyto strategické projekty do dalších let. Nově také bude Ministerstvo obrany povinně předkládat vládě seznam strategických projektů na následující 3 roky, aby vše bylo transparentní a rozhodnutí vlád bylo kontinuální, což v minulosti také chybělo. Programové prohlášení vlády ukládá provést revizi vládních strategických dokumentů v oblasti bezpečnosti a obrany do konce roku 2023. Schválením nové obranné strategie jsme tento úkol splnili, stejně tak ho splníme i v případě KVAČRu, neboli koncepce výstavby armády České republiky, kterou předložíme do konce tohoto roku, tedy roku 2023. A pro vaši informaci, na minulém výboru pro obranu jsme kolegy poslance z výboru pro obranu s touto koncepcí seznámili, protože jsme nechtěli, aby vlastně přijali až nějaký dokument, který schválí vláda, což se v minulosti mimochodem také nedělo. Další slide. Modernizace armády České republiky. Na základě vojenského doporučení a po ročním vyjednávání vlád rozhodla
česká vláda o nákupu 24 nadzvukových letounů páté generace. Zajistili jsme tak ochranu vzdušného prostoru České republiky na desítky let dopředu. Pořízením systému F-35 ukončíme provizorium v podobě pronájmu letounů JAS-39 Gripen, s nimiž počítáme až do konce jejich životního cyklu, tedy do roku 2035. V rekordním čase jednoho roku jsme dojednali a uzavřeli smlouvu na pořízení 246 kusů bojových vozidel pěchoty CV-90. Od listopadu 2023 má armáda ve výstroji 14 bojových tanků Leopard 2A4, které jsme získali darem od německé vlády jako kompenzaci za naši pomoc Ukrajině. Zahájili jsme vyjednávání s Německem a dalšími zeměmi o společném postupu, nákupu, výrobě nejmodernějších tanků 2A8 a ta jednání intenzivně probíhají a pevně věřím, že někdy z kraje příštího roku vás budu moci seznámit s výsledky tohoto jednání. Zavádíme nově dodané americké vrtulníky H1. Dalších 8 vrtulníků H1 dostaneme od amerických spojenců darem. Jednáme o pořízení dvou středních transportních letounů, které navýší operační schopnosti v oblasti přepravní kapacity a doletu, ale také v oblasti hašení ve vzduchu a tankování za letu. Určitě víte, že ta potřeba velkého letounu s velkou platformou bambivakem na hašení požáru bohužel i v podmínkách České republiky se stává aktuální. Ostatně byla to i armáda České republiky, která se aktivně zapojovala do hašení požáru v Českém Švýcarsku. Urychlujeme nákupy munice, ručních zbraní nebo těžké přepravní techniky, posilujeme protivzdušnou obranu, pracujeme na vytváření zásob, protože, jak ukazuje válka na Ukrajině, čekat, že nějaký vojenský materiál získáme v okamžiku krize, je iluze. Další slide. Výzkum, vývoj, inovace. Projekt F-35 přináší českým firmám a vědeckým pracovištím unikátní příležitost zapojit se do vývoje a výroby technologií bojiště budoucnosti, včetně kybernetiky, umělé inteligence a robotiky. Dojednané projekty zahrnují transfer technologií, sdílení know-how a duševního vlastnictví největších firm obranného průmyslu na světě. V roce 2023 jsme podpořili 6 rezortních výzkumných organizací a 27 projektů. Mezi nejvýznamnější patří vývoj komplexního softwarového nástroje pro řízení procesu zpravodajského zabezpečení v armádě. Naše státní podniky, Vojenský technický ústav a Vojenský výzkumný ústav realizovaly v průběhu roku klíčové projekty v oblasti obranného průmyslu a vývoje. Například se jednalo o zvýšení kryptografické ochrany, vývoj termobarické munice s prodlouženým dostřelem, možnost využití 3D tisku pro přípravu náhradních dílů, vývoj v oblasti ochrany proti zbraním hromadného ničení, vývoj univerzálního kulometu na jednotné platformě a mnoho další. Další slide. Podpora obranného průmyslu. Vy víte, že o tom pouze nemluvíme, že se opravdu v této oblasti snažíme toho udělat maximum. Vyjednali jsme průmyslovou spolupráci u projektu nadzvukového letounu F-35, v což jsme ani, a přiznám se vám upřímně, nedoufali, že to bude v takovém rozsahu. A já děkuju paní vrchní ředitelce Cupákové a Kondrlové za to, že skutečně se toho ujali se vší vervou a že nyní Česká republika má nějakou základní jistotu toho, na jakých projektech by naše firmy mohly v budoucnu spolupracovat. A to nejenom při výrobě těch 24 letounů, které kupujeme my, ale i při výrobě dalších letounů napříč celým světem. Tady se jedná o 14 projektů v hodnotě vyšší než 15 miliard korun, a to v oblasti pilotního výcviku, výzkumu a vývoje, údržby servisu a oprav. V oblasti výcviku budou zapojeny i státní podniky Ministerstva obrany, v oblasti výzkumu a vývoje mají své projekty také České vysoké učení technické, výzkumný a zkušební letecký ústav a centrum HILAS, který spadá pod Fyzikální ústav Akademie věd České republiky. Některé projekty nabízí dokonce možnost zapojení, jak už jsem říkala, do toho globálního dodavatelského řetězce letounů F-35, což prakticky hraničí se zázrakem.
V rámci nákupu CV90 jsme vyjednali minimální výši 40% zapojení českého obranného průmyslu, který převezme následně i zajištění pozáručního servisu tak, aby byla v co možná největší míře zajištěna soběstačnost pro případ krize. Opět válka na Ukrajině ukázala, že toto je důležité a že se na to musíme myslet dopředu. O zapojení českého průmyslu jednáme také v rámci pořízení nových tanků a středního transportního letounu. Investice do obrany jsou investicemi i do naší ekonomiky. Já už to tady také opakuju po několikáté, ale podle renomovaných auditorských společností platí, že každá jedna koruna vynaložená na zakázku pro český obranný průmysl generuje až 40 haléřů, které se vrací zpátky do státního rozpočtu. Tato jedna koruna zároveň generuje další 3 koruny v národní ekonomice. A tohle si myslím, že je i odpověď na tu kritiku mnohokrát našeho rezortu, kdy říkají, všude se škrtá a vy jste dostali finanční prostředky navíc. Žádné finanční prostředky navíc jsme nedostali, dostali jsme pouze prostředky, které jsme měli mít dávno a snažíme se s nimi hospodařit tak, aby z toho profitovala česká ekonomika a občané České republiky. Další slide, prosím. Nábor pro 21. století. Technika není nic bez špičkových vojáků, kteří s touto technikou budou sloužit. Snažíme se myslet nejenom na techniku, ale hlavně na lidi. Proto vedle akvizic pracujeme intenzivně na tom, abychom zefektivnili nábor nových vojáků a aby nám ani ti, kteří jí slouží, z nějakého důvodu neodcházeli, třeba jenom proto, protože si uvědomili, že se možná té moderní techniky dočkají až za nějaké období, tak teď už alespoň mají jistotu v čase, kdy ta technika bude do České republiky proudit a myslíme, že i toto bude mít pozitivní vliv na rozhodování některých mladých vojáků, kteří se třeba rozhodují, jestli svoji kariéru chtějí skončit, protože doteď se nedočkali žádné moderní techniky a jezdí na něčem, na čem jezdili jejich dědové, v lepším případě otcové. Spustili jsme náborové virtuální středisko do armády CZ, které přesouvá rekrutační proces do online prostředí. Zahrnuje rovněž různé tréninkové programy, armypedy, online hry a další atraktivní prvky a informace. Od spuštění evidujeme více jak 4 000 uchazečů a další 1 000 návštěvníků denně. Musím přiznat, že nás tento zájem příjemně překvapil a že snad to návštěvníky tohoto virtuálního střediska stále baví. Samozřejmě, že tento systém budeme nadále rozvíjet, že to není něco, co je petrifikováno, ale co naopak bude dále rozvíjeno. V náboru klademe velký důraz na vyhledávání technicky zdatných odborníků, což upřímně řečeno je opravdu v České republice problém, protože těch technických profesí je čím dál tím méně. Já jsem minulý týden navštívila společnost Race Service na Jižní Moravě, kde mimochodem proto, aby náborovali svoje zaměstnance, tak vyčlenili trek, který jezdí po jejich regionu a mladým lidem ve školách dává možnost vyzkoušet si různé dílenské práce přímo v tom treku a mají úspěch, zaměstnance schání. Takže tohle je inspirativní pro nás. Já už jsem se snažila i s mými kolegy toto probírat, jestli bychom se třeba nějakou formou i do toho mi nepřipojili. Každopádně, teď se nám alespoň podařilo rozpohybovat kampaň Spojař nové generace a podařilo se nám zvýšit přímý nábor ICT specialistů o 100%. Mění se také předpisy, aby byl systém zdravotních prohlídek a klasifikací smysluplnější, rychlejší a odpovídal reálným potřebám moderní armády, protože někdy si některé problémy trošku způsobujeme i v našem rezortu my sami, že například vojáky, kteří se vrací z misí, nikoli z misí z afrických zemí, ale třeba ze Slovenska, tak honíme k lékařům třeba někdy až 3x, což by se teďka mělo změnit a mělo by se to zefektivnit, protože samozřejmě, že to zatěžuje nejenom ty vojáky, nejenom ten náš systém, ale především ty lékaře.
Zavedli jsme nový náborový a stabilizační příspěvek, zvýšili jsme odměny pro vojáky v aktivní záloze i pro studenty vysokých škol. Vytváříme lepší podmínky pro službu vojáků v záloze v oblasti zdravotních služeb, soustavného vzdělávání nebo prohlubování kvalifikace. Zavedli jsme další možnost, jak se občané mohou zapojit do obrany České republiky formou takzvaného dobrovolného předurčení. Tady samozřejmě je to novinka, takže ji chvilku budeme vyhodnocovat a pak si řekneme, jestli je to cesta správným směrem. V roce 2023 byly posíleny kapacity POKOS všech krajských vojenských velitelství externími pracovníky z řad vojáků v aktivní záloze, bývalých vojáků i válečných veteránů. Mimochodem tohle je také forma nějaké pomoci našim vlastně vojákům, kteří se rozhodli i třeba ze zdravotního důvodu, že končí, tak aby pořád ten kontakt s naším rezortem měli a aby za to, co pro stát odvedli, tak aby se na ně nezapomnělo a myslelo na nás, myslelo na ně. V roce 2022 šlo o pilotní projekt v Moravskoslezském kraji. Byly to 4 osoby, v roce 2023 to již bylo ve všech krajích, tedy 56 osob, což považujeme také za úspěch. Uspořádali jsme více jak 120 branně vědomostních soutěží pro více jak 11 000 dětí, což je o polovinu víc, než tomu bylo v roce loňském. U 200 projektových dnů, kterých se zúčastnilo přes 26 000 žáků, tak tam to je o 10 000 více než v roce 2022. V létě vojáci navštívili bezmála 50 dětských táborů s téměř 3 000 dětmi. Uzavřeli jsme 3 nová memoranda o spolupráci se spolky Český svaz orientačních sportů, OREL a Ligová fotbalová asociace. Někteří z vás jste možná v sobotu byli na fotbalové Spartě a na dalších memorandech o spolupráci pracujeme. Chceme v budoucnu uzavřít memorandum se Sokolem, se Sdružením sportovních svazů České republiky, s Českým červeným křížem a s dalšími. Memoranda cílí právě na podporu a rozvoj pohybových aktivit, větší připravenost na krize a výchovu obyvatel k vlastenectví. A tady slovo vlastenectví podtrhuji, protože bohužel z toho našeho veřejného prostoru i z našeho slovníku se pomalu vytrácí a nebo dostává nějaký nahnědlý nádech a to si to slovo nezaslouží a my se snažíme mu vrátit jeho původní význam. Jedná se tedy o 100 000 lidí, které díky podepsaným memorandům máme touto formou možnost oslovit, což také je něco, co se nám ukazuje, že funguje. Další slide. Veteráni tradice. V reakci na zásadní změnu struktury válečných veteránů, protože bohužel těch druhoválečných už máme pouze 83 a naopak máme 16 000 novodobých válečných veteránů, tak nastavujeme nový systém péče o veterány, který se opírá o personál se sociálním vzděláním. Zřídili jsme agenturu pro podporu válečných veteránů, která bude působit ve všech krajích prostřednictvím kontaktních pracovníků z řad vojáků a válečných veteránů. V každém kraji vzniknou postupně nová centra péče a podpory pro válečné veterány, která navazují na myšlenku komunitních center. S Charitou České republiky jsme uzavřeli nové znění dohody o vzájemné spolupráci ohledně toho našeho vojenského fondu Solidarity. Tato dohoda rozšiřuje okruh možných adresátů pomoci z peněz fondu, zejména o válečné veterány či bývalé vojáky do 5 let od ukončení služby, což mimochodem byl častý a oprávněný povzdech vojáků, kteří skončili, že ve chvíli, kdy odložili tu uniformu, tak přestali náš rezort zajímat. To jsme změnili a dneska je tam ta lhůta těch 5 let. Jedna úplně čerstvá informace, spočítání sbírky pro vojenský fond Solidarity. Vlastně se začnou otevírat poslední zapečetěné pokladničky a budeme znát úspěšnost té letošní sbírky, která probíhala ke dni válečných veteránů. Tak čerstvá informace, že zatím jsme na částce 2 300 50 tisíc korun, loni to byly necelé 2 miliony. Dovolte mi, abych poděkovala všem, kteří přispěli, moc si toho vážíme
a samozřejmě tyto finanční prostředky budou vynaloženy transparentním způsobem a budeme i nadále o tom, pro koho byly vynaloženy, tak veřejnost informovat. Vytváříme a uplatňujeme v praxi takzvanou pomníkovou diplomaci. Školíme vojenské přidělence nejen v práci s centrální evidencí válečných hrobů, ve kterých evidujeme na našem, kterých evidujeme na našem území něco kolem 38 tisíc. V zahraničí je to 3700 válečných hrobů a necelých 17,5 tisíce padlých, ale zároveň v pomoci s průzkumem míst v zahraničí, což se také v minulosti nedělo. V březnu, kdy uplynulo 80 let od prvního nasazení československé armády na východní frontě, jsme navštívili Sokolovo a Charkiv. Při příležitosti listopadového výročí osvobození Kyjeva, na němž se zásadní měrou také podílely československé jednotky, jsem měla možnost navštívit hlavní město Ukrajiny a položit květiny a poklonit se památce a odkazu československých vojáků, kteří zahynuli před 80 lety. Další slide. NATO, Evropská unie, zahraniční spolupráce. Po roce intenzivních vyjednávání jsme uzavřeli dohodu mezi Českou republikou a Spojenými státy v oblasti obrany. Následně úspěšně prošla ratifikačním procesem. Byli jste toho všichni svědky, takže víte, že to bylo sice dlouhé, ale nakonec to byla vlastně dohoda, která i v poslanecké sněmovně našla většinovou podporu napříč politickým spektrem. Pracujeme na implementaci nových regionálních plánů NATO a budování takzvaného nového modelu sil, chráníme východní křídlo. Na základě naší iniciativy bylo přijato společné sdělení ministrů obrany Evropské unie, které apeluje na uznání role a významu obraného průmyslu a ukončení jeho diskriminace bankovními institucemi. Tomu, říká se tomu taxonomie. Vy také víte, že jsme to tady zmiňovali, že vlastně do války na Ukrajině byl ten zbrojní průmysl braný jako špinavý biznis a banky se podle toho k těmto podnikatelům chovaly, takže jim neposkytovaly ani bankovní záruky, ani půjčky. To se díky naší usilovné práci snad nyní změní a bude to fungovat stejně jako před touto restrikcí. Koncem července vznikl historicky první mezinárodní venture kapitálový fond zaměřený na strategické investice do moderních technologií. Je to takzvaný inovační fond NATO. Jsme i v úzkém kontaktu s našimi přáteli z Izraele. Platí, že pokud to bude možné, rádi v Izraeli v maximální míře pomůžeme, jako tomu bylo v případě repatriačních letů, které jsme zajišťovali a které byly připraveny nejenom pro naše občany připravující se z Izraele, ale i občany Izraele připravující se do své vlasti, stejně tak zprostředkování licence pro pláty do neprůstřelných vest. Zahraniční operace. Jak víte, tak po celý rok 2023 jsme ve spolupráci s Polskem a Maďarskem chránili vzdušný prostor. Pokračovali jsme ve velení mnoho národnímu bojovému uskupení NATO. Poslanecká sněmovna nám dva týdny zpátky schválila poslanecký mandát. Senát tak učinil ještě dřív, proto abychom mohli i v budoucnu vlastně pokračovat v zahraničních operacích, mimo jiné i výcvikem ukrajinských vojáků na území České republiky, což je také velmi důležitá pomoc Ukrajině. Další slide. Pomoc Ukrajině. Od začátku jsme ozbrojeným silám Ukrajiny dodali vojenské vybavení v hodnotě 6,2 miliardy korun. Jednalo se například o bitevní vrtulníky, tanky, bojová vozidla, pěchoty či samohybné houfnice a raketomety včetně munice. V rámci mise EUMAM, kterou Evropská unie schválila v době našeho předsednictví, jsme doposud vycvičili něco kolem 4000 ukrajinských vojáků. Pomohli jsme koordinovat komerční dodávky. Tady prosím, aby opravdu jste teď to vnímali, kdy hodnota vydaných licencí dosáhla cirka 117 miliardy korun.
Informovaný odhad již realizovaných projektů z této částky je necelá polovina, 51,2 miliardy korun. Takže samozřejmě i toto je výrazná vzpruha pro náš obranný průmysl a pro naši ekonomiku. Opět se toto projeví v naší ekonomice. Uzavřeli jsme memorandum o porozumění s Ministerstvem strategického průmyslu Ukrajiny, které nám umožní užší spolupráci na opravách. Poskytovali jsme ubytování, spolupracujeme v rámci různých koalic s Dánskem, Nizozemskem při dodávkách urgentně potřebné vojenské techniky a munice ze zdrojů českého obranného průmyslu. Samozřejmě, že tato naše pomoc otvírá i budoucí cestu zapojení České republiky do, doufejme, poválečné obnovy Ukrajiny. To, co získala Česká republika za naší pomoc Ukrajině, už jsme opakovali mnohokrát. Já bych možná tady ještě zmínila jednu věc. Minulý týden jsem hostila ve čtvrtek a v pátek V4 země západního Balkánu a středoevropské iniciativy. A právě i v rámci V4 jsme se shodli na tom, že každá země svým způsobem po svém bude dál podporovat Ukrajinu v jejím boji proti agresorovi a že jsme vlastně i všechny čtyři země V4 shodou okolností v té protiodminovávací koalici, která také je důležitá pro Ukrajinu jak nyní, tak vlastně i po ukončení válečného konfliktu. Závěrem doufám, věřím, mám naději, že jsem vás s mými kolegy i v tom druhém roce mého působení v čele rezortu přesvědčila o tom, že to s obranou myslíme vážně, že jsme sem nepřišli pouze a jenom klást věnce, byť je to důležité, ale že jsme sem opravdu přišli pracovat a dělat věci, které možná někdy nejsou populární, možná někdy i v někom vyvolávají otazníky, protože možná je neumíme vysvětlovat do těch podrobností, protože všichni už nějakým způsobem trpíme i provozní slepotou a možná tedy té veřejnosti bychom asi některé projekty mohly vysvětlovat více, intenzivněji. Na druhou stranu těch příležitostí, kdy jsme třeba mohli hovořit s poslanci výboru pro obranu o F-35, o bojových vozidlech pěchoty, stejně tak s veřejností, bylo mnoho. Na druhou stranu samozřejmě vždycky je co zlepšovat a já jsem si toho vědoma. Také si uvědomuji, že s rostoucími výdaji na obranu nemusí souhlasit každý. Přesto si troufám tvrdit, že shoda na potřebě investic do armády by měla jít napříč politickým spektrem. Ostatně i to byl důvod, proč ona 2% HDP do legislativy byla podpořena napříč politickým spektrem i opozičním hnutím ANO. Dovolte mi, abych v závěru svého úvodního vystoupení poděkovala všem vojákům armády České republiky, všem kolegům, civilním zaměstnancům rezortu Ministerstva obrany za jejich práci, nasazení, profesionální přístup a za to, že i v druhém roce našeho působení na obraně máme co prezentovat, protože bez nich bychom neměli možnost udělat nic sami. Chtěla bych poděkovat panu premiérovi Petru Fialovi i mým kolegům, ministrům za to, že to vzali jako fakt, že pokud do programového prohlášení dáme 2% HDP a podporu a modernizace armády České republiky, že to nejsou planá slova, že to opravdu je něco, za čím si stojí, byť je to bolestivé, byť samozřejmě často jsme za to kritizováni, že jinde se bere nebo nepřidává tolik jako na obraně, ale jak jsem řekla v úvodu svého vystoupení, my na obranu nepřidáváme. My obraně pouze dáváme to, co měla mít dávno a bohužel vlastně od éry Jaroslava Tvrdíka, ministra obrany, který rezignoval poté, co se jemu nenavýšil rozpočet právě na ta 2%, která on chtěl, rezignoval z pozice ministra obrany a od té doby se 2% neplnila. Začínají se plnit až dnes v roce 2024 a já jsem za to asi nejenom já, ale snad hlavně i armáda, vojáci, tak jsme za to velmi rádi a děkujeme za to.